Dobrý den. Já tady zastupuji iniciativu. Zastupuji iniciativu Provout. Kterou někteří z vás možná znáte. Kolega Ungerman mi trošku vyrazil zbraně z ruky, tak bych řekl, a přivedl mě na některé různé opět revoluční myšlenky. Já se možná pustím na to ty prezentace a potom se věnuju zbytelý čas a pokud ho dostanu těm revolučním myšlenkám, na který mě přivedl Jarda. Dnešní společnost stojí, řekněme, velmi zjednodušeně na těch pilířích a aby mohla dlouhodobě existovat a aby byla snesitelná a aby byl zajištěný rozvoj, tak musí být ty tři, v podstatě nekonečně mnoho pilířů vyrovnáno. My jsme se dostali díky nejrůznějším poruchám v demokratických procesech, díky vlastní slabosti, díky atakům nejrůznějších zájmových a finančních skupin do situace, kdy rovnováha, tak jak je tady nakreslená, přestala existovat. A celá ta společnost, ta trojnožka se vychýlila tímto směrem. Ta ekonomizace vcucává všechny ostatní aspekty, je to to, o čem mluvil kolega Ungerman. V podstatě se dějí věci, o kterých jsme se nikdy ještě před několika lety jsme si je nedokázali představit. Dochází k jisté virtualizaci společnosti a zároveň dochází k tomu, že ti, kterým se podařilo opevnit v nejrůznějších pozicích, tu společnost si podpisují demokratickými cestami. To je jeden z velmi významných rysů současné energetiky. Pozice, které se vybudovaly společnosti, ať už soukromé, některé případy dokonce i státní, ale především společnosti semi-soukromé a nebo chcete-li semi-státní, začaly tu společnost ovládat. Je to velké nebezpečí a otázka, že vlastně energie je jedním jakoby z práv, ze základních práv člověka, není jenom akademická, protože energie se stává následkem vlastně prostředkem ovládání té společnosti a to nebezpečí je nebezpečí. Samozřejmě my v nejlepších tradicích našeho státu jsme schopni vytvořit karikaturu prakticky z čehokoliv a tak se i ta naše energetika chová jako zdivočelé zvíře, přestože se většinou mluví jenom o elektřině a já taky se v podstatě vydávám po stopách elektřiny, tak nesmíme zapomenout, že ta energetika v širším slova smyslu zahrnuje především topení, které bylo vytápění, ale zahrnuje i další věci, to energetické bilance samozřejmě patří i tekutá paliva, ropa, cemely a tak dále. Čili to jenom na okraji. Proč je u nás energetika zdivočelé zvíře? My jsme si vybudovali, vlastně my jsme si přivedli do pokoje roztomilou kočičku leoparda, který postupem času vyspěl v tygra, který hrozí nás sežrat. Jenom on tady není kolega Hlaváč, já jsem mu tam chtěl trošičku přitlačit kresky, jenom si uvědomte, že vzhledem k obratu dosahuje čes zisku, které jsou v řadě zemí považovány za lichvu a jsou zákonem zakázané. Při konsolidovaném obratu 240 miliard, a to ještě kdo ví, co se při konsolidaci děje, dosahuje čistého zisku 40 miliard. A to vše proto, že musí hájit zájmy soukromých investorů, aby nebyly poškozeni. Dostáváme se do naprosto absurdní situace, kdy majoritní vlastník stát musí na základě svého vlastního rozhodnutí musí v uvozovkách podřizovat své chování zájmu trhu, který neexistuje. V energetice neexistuje žádný a konkrétně v elektřině neexistuje trh. Tam existuje přerozdělování z prvky trhu a parametry toho trhu nestanovuje volná soutěž, ale stanovují sami ti hráči. Energetický trh je plný paradoxů. Že máme velkou tradici v Čechách, je, v České republice je legalizace nelegitimního. Je to nedostatek možná elit, je to nedostatek nás jako voličů, ale když se podíváme na to, co se stalo v poslední době v
oblasti energetiky, elektrické energie, tak to je aféra za aférou. Fotovoltaika. Tragický atak jednak na myšlenku obnovitelných zdrojů, ale především nekonečný důl na dobývání renty ze státu a z jeho občanů, který je legalizován. Nelegitimní legalizován. Vyspří vydělování povolené. Pamatujete si, před několika lety dostali významní hráči na trhu díky působení například i pana poslance Urbana povolenky zadarmo. Když samotný mechanismus povolenek jako takových je jedním z triumfů neoliberalismu nad zdravým rozumem a nad občany Evropy. Jo. Víš diskuze o stavbě Temelína, kde se míchají nejrůznější hlediska od politických až finančních a dokonce i osobních diskuze, která doufám, že bude nekonečná, protože pak by to znamená, že Temelín nebude postaven. Víš nástupy znenadání vzniklých finančních skupin, které znenadání prakticky v měřítkách energetiky ze dne na den vznikají a dostavují úrovní nepředstavitelných, konkrétně máme ještě energetický průmyslový holding, za kterým stojí Kramer a další lidé. Naše energetika je zdivočené zvíře také, protože jsme slovově omezený a toho se dotkl kolega Ungerman velmi obširně, takže se tomu nebudu věnovat. Pokud také je zdivočené zvíře, protože nám totálně chybí jakýkoliv mechanismus, kterým bychom byli schopni dlouhodobě vytvářet, řídit a usměrnovat trendy v energetice. Kolega to mluvil, tak já jenom zmíním virtuální trh, který nazýváme vznešeně burza, jo? Který neslouží k ničemu jinému, než aby si hráči stanovili podmínky, za kterých budou sami hrát. Takže nás potom přizvou a řeknou, že hrajeme mariáž, ale oni hrajou poker. Jo, ale my to nevíme, tak potom dostáváme všichni na zadek. Viz koncepce energetických koncepcí, jo, my kolikrát už jsme je změnili, já myslím, že to bylo víc než sedmkrát za těch pár let. Viz rigidita a obrana monopolního nebo kvazimonopolního postavení zábranám smart grids. Jsem byl na přednášce CESu, kde nám vysvětlovali, že smart grids vlastně máme tím, že nám na dálku pouštějí akumulačky. Takže to je interpretace, pochopitelně účelová, která vypadá velmi racionálně. Jo, my ty smart grids máme, ale smart grids nejsou o tom. Jo? Smart grids jsou o energetické subsidiaritě a možnosti vyrovnávat na mikroúrovni přebytky a mimo jiné teda, přebytky a nedostatky. Výsne přiměřenost zisku, to už jsem tady mluvil. Otázka je, kdy se stane útokem cílem nájezdníků česká přenosová soustava. Myslím si, že ta doba může nastat, obávám se. Takže ten náš a můj postoj bych shrnul do toho, co už naznačil kolega Ungerman. Energetika není a nemůže být záležitostí trhu. Jestliže někdo mluví o trhu v energetice, tak lže. Vždycky je to záležitost výsostně regulovaná. Otázka je, kdo ji bude regulovat a jakým potřebám si ji bude přizpůsobovat. V současné době máme legitimizováno nelegální. Zdánlivě ji reguluje stát, ve skutečnosti ji regulují velcí hráči z pozadí. Ke škodě nás všech. Já to asi přeskočím, protože už tady slyším, jak Tomáš mlučí vedle mě. Já bych chtěl jenom na krátké výtahu ze statistiky ukázat například, jak se vyvíjí některé indexy cen výrobců, je to vytáháno z mnoha, je to teda z údajů Českého statistického úřadu. Podívejte se, od roku 2005 do konce roku 2003, jakým způsobem se vyvíjely, indexovaly ceny jednotlivých typů výrobků. Elektřina a plyn, infrastrukturní, glučikové odvětví, dosáhly nárůst více než 50% za těch 8 let.
A podívejte se, tady se mluvilo o tom, že máme velkou tradici ve strojírenství. To je sice pravda, ale tradice dneska nic neznamená. Při tom, jak je atomizovaná výroba, prvky, které určují skladbu a strukturu hospodářství, nezávisí na tradici. Respektive ta tradice tak bohužel hraje roli. Takže ta zelená linka je celá skupina strojů. A chlouba naší ekonomiky, výroba motorových vozidel, podívejte se, jak se pohybují cenové indexy. Není proto divu, že energetika se stává cílem nejrůznějších tlaků, pohybu a nájezdníků, ale tohle je číslo poměrně šokující. Tento vývoj je z hlediska makroekonomického ještě poměrně dost výrazně modifikován vývojem směnných relací, což je vlastně svým způsobem odraz toho předchozího grafu, ale koncentrovaný. Co ukazuje tento graf? Ten ukazuje, že naše dovozní ceny ve skutečnosti rostou rychleji než naše vývozní, čili dostáváme se na horší pozici v oblasti mezinárodní směny. A teď temelí. Ten můžeme asi ale přejet, protože to, že jsme minulý rok vyrobili 87 TWh elektřiny, z ní jsme 17 TWh vyvezli, jo? To je salto bilance vývozu a dovozu, nikoliv ty čísla jsou samozřejmě s tím mnohem větší, ale to je tam spíš vyrovnávání mezi různými sítěmi. My 20% výroby vyvážíme, dlouhodobě se to pohybuje mezi 15 až 20%. Komu to slouží? Slouží to nám, slouží to našemu životnímu prostředí, slouží to naší kapse. Kde nakonec končí ty zisky z tohoto? Kdo nese ty náklady? To přeskočil, to je jenom krátce. Zde vidíme, jaký je podíl jednotlivých typů výroby na celkové produkci, teda jednotlivých zdrojů výrobních. My se tady bavíme o jakémsi prudkém nástupu obnovitelných zdrojů energie. My se tady bavíme o ekologizaci energetiky. My se bavíme o tom, jak všichni ti důležití hráči jsou připraveni a podporují. A toto je skutečnost. Ne, obnovitelné zdroje energie prakticky nehrají žádnou důležitou roli. Dominantní roli hrají tepelné a atomové elektrárny. A my budeme stavit ještě jeden temelín, aby jsme vyvezli dvakrát více. Toto je křivka, toho jsem vzal ze samotné ďáblovy kuchyně. Přehled spotřeby elektřiny v ČEZu. Kde je onen prognozovaný nárůst? Kde je při očekávaném omezení nejrůznějších výrob primárního charakteru? K čemu tedy to potřebujeme? A tady je odvrácená strana toho vývoje. Toto je přehled, jak bylo investováno v České republice do životního prostředí. Můžeme diskutovat o tom, jaká je ta metodika, tady je správná, ale ve světě velkých čísel jsou podstatné trendy. A trend je ta červená linka. A znovu je třeba zeptat, kde jsou ty zisky z toho termína, kde jsou ty zisky. Ten termín představuje dost kruciální problém v uvažování o energetické koncepci. V podstatě představuje něco podobného, co je ve velkém hospodářství rozdíl mezi tím, jestli se vybuduje jedno velké, široké betonové koryto, anebo se nechá přírodě a vodním tokům, aby si našli svoje malé drobné cesty. To přirovnání vypadá přitažené za vlasy, ale je v něm hodně síly. To velké, široké betonové koryto, které když už jedno vybudujete, tak s ním vlastně nic neuděláte a jste nuceni ho znova a znova používat. To je ten temelí. A ta přirozená cesta, kterou si ta voda nachází v přírodě, to je vlastně ta energetická subsidiarita. To jsou primární zdroje, co nejblíže spotřebě. To je
nakonec i tlak na zmíněné smart grids. A tady bych chtěl potrhnout kromě těch ostatních, řekněme, banálních rizik atomové energie, to posilování trendu centralizace výroby, který nás vlastně ohrožuje, zase vykostňuje svým způsobem stát a omezuje jeho vliv na to, co se děje. Vrcholem absurdity, které prožíváme právě, jsou tlaky na to, aby byl vytvořený feed-in tarif, nebo garantovaná cena výkupu pro atomovou energii. Tam má do jisté míry, je tam snaha opakovat situaci, která byla podpořena, zvlášť v začátku podpory malých vodních elektráren. A možná, už bych se k tomuhle tomu asi nemusel dostat, to opatření, ta paleta těch opatření, které bychom se měli věnovat, je nekonečně veliká. Možná jen to první stojí za opravdu velkou zmínku. Ozdravit a posílit normotvorné a regulační postavení státu. To je zásadní podmínka u všech infrastrukturních a síťových odvětvích, protože jestliže se nám povede to, co se povedlo ve vodárenství, a myslím, že se nám to povedlo, tak bude vlastně naše energetika rovněž ztracená. K tomu existují různé nástroje. Já osobně jsem příznivcem daňového zatížení nadměrných zisků a aktivního vstupu státu, který je jediný při všech rizicích, která z toho plynou, při vší skepsi k elitám naší republiky, je schopen hrát jak tak důstojnou roli s těmi velkými tygry, které nám vyrostly původně roztomilé drobné malé společnosti, které jsme si vychovali. Tak já vám děkuji za pozornost.